Peter, o Uni. Dobrý večer. Zácná a zácná, já Patro, přinesli jsme poctě dva sluhy. Milá Kleopatro, neseme ti tento dar, aby se ti moc líbil. Je to tohle prá perel, dukátů a zlata. A je zácná Kleopatro, vládkyně Egypta. Přišel jsem ti darovat zlatého morského koníka, abys nás ochránila po celý pobyt v řece. Kleopatro, tobě ve vší úctě. Přidáváme tento dar. Podobě ženicha a kumuraha. Drahá Kleopatro, zjistili jsme, že máš hrozně ráda jídlo, šperky a blištivé věci. Milá Kleopatro, my jsme ti chtěli dát pár zlatých a užitečných rad, kdyby ses náhodou probudila do našeho nového času. Milá Kleopatro, přinesli jsme ti šestiroční kotě, jmenuje se Čičina. Nejmilejší Kleopatro, my bychom ti chtěli předat tři dary. Jsou velmi vzácné a ne často viděné. Milá Kleopatro, doufáme, že se vám tyto dary budou líbit. Nyní jsme si pro vás připravili magický nápoj, s kterým budete nikdy nezestárnete a budete se s námi moc teleportovat do další země. Drahá Kleopatro, my jsme ti přinesli tento krásný náhrdelník a čtyři urny, které můžeš využít po své smrti. O, překrásná Kleopatro, no, krásná. Když se náš velký pán dozvěděl, že jedeme přes tvou nádhernou zemi, nařídil nám, aby jsme ti dali tuto nádhernou korunu. Prosím, přijmi. Drahá Kleopatro, tímto ti předávám zub ze zlaté, velmi jedovaté kobry. A vždycky, když ho pohladíš, tak se ti splní každé přání. Zácná Kleopatro, my bychom ti chtěli dát zácný toaleťák. Protože vidíme, že je tady kolem tebe všude černo a bílo, aby byla tvoje mumie veselější. Teďka ti dáme ten velký dar, tom kufru. Vám měl líbit na 100%, protože každý hezký člověk se rád vidí v zrcadle. Toto zrcadlo ukazuje pravdu a lásku v každém člověku a navíc je vyrobeno ze zlata. Ctihodná vládkyně Egypta Kleopatro, já jsem zástupce 19. oddílu, nazývající se ho Koblížci. O královno spanilá, ty vzácná, písky zasytá. Jakožto dar za vstup do tvé říče ti neseme gyros. Asi se ptáš, proč zrovna gyros? No Inu, já ti to vysvětlím. Voníš jako gyros. Jsi k nakousnutí jako gyros. Jsi lákavá jako gyros. Mocná vládkyně Egypta, vedu ti z Řecka těhle 12 tvojích konkubín, které se budou o tebe starat, mít, česat, oblékat. Jsou pouze tvé. Hojte, natěšené. Tak můžeme. 3, 2, 1, teď. Tak